Někdy nás život zaskočí v těch nejklidnějších chvílích. Eleanor Chambers si právě nalévala odpolední kávu, když se v jejím kuchyňském rádiu ozval křik o pomoc. Na farmě v Nebrasce žije tato 60letá žena pokojný život. Pěstuje kukuřici, stará se o dobytek a sousedé ji znají jako hodnou paní, která pomůže každému. Nikdo netuší, že před 20 lety byla kapitánka Eleanor Orrell Chambers jednou z nejlepších vojenských pilotek v Americe. Řídila stíhačky rychlostí 1000 km za hodinu a zachraňovala životy. Dnes řídí jen traktor. Když se v rádiu ozve zoufalé volání od letadla, které ztratilo oba motory, Eleanor ví, že nad jejím domovem létá 150 lidí směrem k jisté smrti. Má 20 minut na to, aby zapomněla na farmářku a znovu se stala pilotkou. Dokáže po tolika letech ticha najít svůj hlas právě tehdy, když na něm závisí tolik životů. Než zjistíme, zda Eleanor dokáže zachránit těch 150 nevinných životů, napište nám do komentářů, jestli znáte někoho, kdo skrývá nečekaný talent nebo hrdinskou minulost. A pokud chcete vědět, jak tento příběh dopadne, a objevit další skutečné příběhy obyčejných lidí, kteří se stali hrdiny, přihlaste se k odběru. Zítra vás čeká příběh o muži, který zachránil celou vesnici jen díky tomu, co se naučil jako dítě od svého dědečka. Eliška Svobodová se probudila jako každé ráno v 4:30. Venku se ještě ani nerozednívalo, ale ona už stála v kuchyni své staré venkovské uzdlosti a připravovala si první šálek černé kávy. 50 hektarů kukuřičných polí a malé stádo dobytka vyžadovalo péči od svítání do soumraku. Takový byl život na farmě v jižní části Moravy, poblíž městečka Rosice, kde žila posledních 20 let. Sousedé ji znali jako tichou, spolehlivou ženu, která nikdy nevynechala nedělní bohoslužbu a vždy byla první, kdo nabídl pomoc při žni nebo opravě plotu. Věděli, že přišla z města někdy na začátku 2000. let, koupila starou jízdlost od rodiny Novákových a začala farmařit. Nikdo se neptal proč. Lidé na venkově respektují soukromí druhých. To, co nevěděli, bylo, proč má Eliška v spodní zásuvce staré kredence zastrčenou zarámovanou fotografii. Na snímku stojí skupina mladých lidí v modrozelených uniformách před stíhačkou. Uprostřed stojí mladá žena s krátkými tmavými vlasy a sebevědomým úsměvem. Pod fotografií je malá cedulka. Kapitánka Eliška Orrell Svobodová, 43. Stíhací peruť. Nejlepší pilotka roku 1998. Před 20 lety byla Eliška jednou z nejlepších vojenských pilotek v historii českého letectva. Řídila stíhačky při rychlosti přes 1000 km za hodinu a vedla záchranné mise, které se nikdy nedostaly do novin. Její volací znak Orrell nebyl jen náhodný přízívek. Získala ho díky své schopnosti vidět nebezpečí dříve než ostatní a rychle se rozhodovat v kritických situacích. Ale to všechno skončilo jednoho červencového dne v roce 2004. Mise, kterou nikdy nedokáže zapomenout. Civilní letadlo s mechanickou poruchou, špatné počasí, rozhodnutí, které musela udělat za zlomek vteřiny. Zachránila tehdy 83 životů, ale ztratila svého nejlepšího přítele, poručíka Tomáše Nováka. Od toho dne už nikdy nevstoupila do kokpitu. Místo toho si koupila tuto farmu. Vyměnila řízení stíhaček za řízení traktoru. Nahradila záchranné mise pěstováním kukuřice. Myslela si, že tak najde klid. A po většinu času měla pravdu. Ranní práce v kravíne, odpolední jízdy po polích, večerní kontrola oplocenek, to všechno jí pomáhalo zapomenout na to, kým kdysi byla. Její nejbližší soused František Dvořák, 70letý vdovec, který žil o půl kilometru východně, ji považoval za dceru, kterou nikdy neměl. Často si spolu popovídali přes plot a Eliška mu pomáhala s těžší prací kolem statku. František věděl, že Eliška má nějakou minulost v armádě, ale nikdy se neptal na podrobnosti. Lidé z vesnice respektovali její soukromí. Paní Růžena Horáková ze sousední farmy ji brala na každé rodinné oslavy a snaží se ji přišít nějakému vhodnému vdovci. Růžena byla pevně přesvědčená, že žena v jejich letech potřebuje muže. Ale Eliška zdvořile odmítala všechny pokusy o seznámení. Neměla čas ani chuť na romantiku.
Pole a dobytek jí dávali dostatek starostí. V kostele, kam chodila každou neděli, se dívala vždy ve třetí lavici zleva. Pan farář Jindřich Svoboda, žádný příbuzný, jen šodamen, si všiml, že se vždy modlí trochu déle než ostatní. Občas zahlédl, jak si otírá oči. Věděl, že každý nese nějakou bolest, ale nikdy se nevtíral s dotazy. Její denní rutina byla přesná jako hodinový stoj. Vstávání v 4:30, káva, kontrola dobytka, snídaně, práce na poli do oběda, krátký odpoček, odpolední práce, večeře a čtení při rádiu. Jediným oknem do vnějšího světa byl starý rozhlasový přijímač v kuchyni, který nechávala puštěný celý den. Zprávy, počasí, občas nějaká hudba. Nikdy neposlouchala nic, co se týkalo letectví. Když se občas nad jejími poli objevilo letadlo, obyčejně jen malé sportovní stroje nebo zemědělská lietadla, Eliška rychle odvrátila pohled a soustředila se na práci. Zvuk motorů jí stále připomínal to, co ztratila. Co se rozhodla opustit. Ale dnes odpoledne, když si nalévala druhou šálku kávy a poslouchala předpověď počasí v rádiu, se vše změnilo. Bylo 14:37, když se v éteru ozval hlas, který nebyl součástí běžného vysílání. Nouzové volání, tady linka 572 z Mnichova do Bratislavy. Selhaly oba motory. Máme na palubě 154 pasažérů. Potřebujeme okamžitou pomoc. Eliška stuhla s šálkem kávy v ruce. Po 20 letech ticha se do jejího pokojného světa vrátil zvuk, který znala tak dobře. Zvuk strachu, zoufalství a naděje smíšené dohromady. Zvuk, který kdysi denně slýchala ve svých sluchátkách během záchranných misí. Postavila šálek na stůl a neuvědoměle sáhla k rádiu, aby zvýšila hlasitost. Její srdce začalo být rychleji. Po 20 letech se Eliška Orel Svobodová znovu setkala s nouzovým voláním. Hlas v rádiu se ozval znovu, tentokrát ještě zoufalejší. Letový dispečing Bratislava, odpovězte prosím. Tady kapitán Marek Dvořák z linky 572. Ztratili jsme oba motory nad Jižní Moravou. Výška 2000 metrů a klesáme rychlostí 20 metrů za vteřinu. Na palubě máme 154 duší. Eliška instinktivně sáhla k ovládání rádia, jako by chtěla odpovědět. Její ruka se zastavila nad mikrofonem, který tam samozřejmě nebyl. Toto nebylo vojenské rádio, jen obyčejný přijímač. Ale po všech těch letech stále věděla, co ten tón hlasu znamená. Pilot držel nervy na uzdě, ale v jeho hlase byla slyšet panika. Rychle se rozběhla k oknu a vyhlédla na oblohu. Bylo jasné odpoledne, ale na západním obzoru se začínaly kupit tmavé mraky. Bouře, kterou předpověděli na večer, se blížila rychleji. To znamenalo silný vítr a zhoršenou viditelnost. Pro letadlo bez motorů byla to smrtelná kombinace. Dispečing z Bratislavy konečně odpověděl. Linka 572 tady Bratislava. Máme vás na radaru. Nejbližší letiště je Brno-Tuřany, vzdálené 60 kilometrů jihozápadním směrem. Dokážete se tam dostat? Negativní. Bratislava, odpověděl kapitán Dvořák. Při současné rychlosti klesání dosáhneme země za 15 minut. Potřebujeme něco mnohem blíž. Eliška zavřela oči a v duchu si představila mapu oblasti. Brno-Tuřany bylo skutečně příliš daleko. Nejbližší menší letiště byly ve Vyškově a Kunovicích, ale ani ta nebyla dosažitelná. Otevřela oči a její pohled padl na široké pole za domem. Rovinatá plocha dlouhá skoro 2 kilometry. V létě, když byla kukuřice ještě nízká, by mohla posloužit jako nouzová přistávací dráha. Bratislava, tady opět linka 572. Ozval se z rádia nervózní hlas. Výška 1600 metrů a klesáme dále. Vidím nějaká pole, ale nevím, jestli jsou vhodná k přistání. Potřebujeme někoho, kdo zná místní terén. Teď nebo nikdy. Eliška běžela do pracovny a vytáhla ze starého sekretáře svůj vojenský kompas a podrobnou mapu oblasti. Pak se vrátila k rádiu a zamyslela se. Měla starý vysílací ručák někde v garáži, používala ho občas pro komunikaci s veterinářem, když měla problém s dobytkem. Za 3 minuty seděla zpět v kuchyni s vysílačkou v ruce.
Naladila frekvenci, kterou používal letecký dispečing, a několik vteřin váhala. Jakmile promluví, nebude už cesty zpět. Všichni se dozví, kdo skutečně je. Bratislava, tady stanice Rosice, řekla konečně do mikrofonu. Slyším komunikaci s linkou 572. Mám informace o vhodném poli pro nouzové přistání. Stanice Rosice, kdo mluví? Jste kvalifikováni pro asistenci při nouzovém přistání. Eliška si vzala hluboký nádech. Tady kapitánka Eliška Svobodová, bývalá 43. stíhací peruť. Volací znak Orel. Mám 20 let zkušeností s nouzovými přistáními. V éteru nastalo ticho. Pak se ozval hlas kapitána Dvořáka, tentokrát s náznakem naděje. Kapitánko Svobodová, máme výšku 1200 metrů. Dokážete nás navést? Potvrzuji. Linka 572. Vidím vás na severozápadě. Máte štěstí, znám každý čtvereční metr této oblasti. Sledujte mé instrukce přesně. Vaše životy a životy vašich pasažérů teď závisí na tom, jak dobře budete poslouchat. Po 20 letech se Eliška Orel Svobodová znovu ujala velení záchranné operace. Venku začaly padat první kapky deště a vítr sílil. Měla 15 minut na to, aby zachránila 154 životů. Linka 572, jaký je váš typ letadla a současná hmotnost? Zeptala se Eliška do vysílačky, zatímco rozložila leteckou mapu na kuchyňském stole. Její pohyby byly přesné a rychlé, po 20 letech se k ní vracela vojenská disciplína. Aerobus A330, kapitánko, odpověděl Marek Dvořák. Celková hmotnost odhaduji na 80 tun včetně pasažérů a paliva. Výška 1000 metrů, rychlost klesání pořád 20 metrů za vteřinu. Eliška rychle spočítala v hlavě. Při této rychlosti klesání měli na nejvýš 12 minut do dopadu. 80 tun bez motorů znamenalo obrovskou setrvačnost. Potřebovali dlouhé pole a tvrdý povrch. Kapitáne, vidíte pole přímo pod vámi? Řekla a vyběhla z kuchyně na dvorek. To je moje vlastnost. Pole je dlouhé 1800 metrů, široké 300. Povrch je pevný, kukuřice je teprv 30 cm vysoká. Vidím to pole, kapitánko. Ale jak poznám správný směr přistání? Eliška se podívala na kompas a pak na pole. Přistávejte ze severu k jihu. Máte za sebou vítr, to vám sníží rychlost. Pozor na velký dub na severním konci, je 20 metrů vlevo od ideální dráhy. Zatímco mluvila, všimla si, že její soused František Dvořák běží přes pole k jejímu domu. Za ním běžela Růžena Horáková a několik dalších sousedů. Zpráva o letadle v nouzi se roznesla vesnicí jako požár. Kapitánko Svobodová, ozval se z rádia dispečing z Bratislavy. Máme s vámi spojení také my. Potvrzujete, že jste kvalifikovaná vést nouzové přistání. Dispečing Bratislava. Tady kapitánka Svobodová, identifikační číslo 27801 Alfa. Bývalá stíhací peruť, 750 náletových hodin, z toho 40 nouzových přistání civilních letadel. Převzímám velení operace podle nařízení číslo 73/98 o civilních nouzových situacích. František doběhl k Eliščinu dvorku úplně udýchaný. Eliško, co se to děje? Slyšel jsem rádio. Franto, potřebuji tvou pomoc. Běž rychle do vesnice a řekni lidem, ať se drží od severního pole dál. Bude tam za chvíli přistávat veliké letadlo. A zavolej záchranku a hasiče z Rosič. František zíral na Elišku s otevřenou pusou. Nikdy předtím ji neslyšel mluvit tímto rozhodným, velitelským tónem. Franto, běž! Každá sekunda se počítá. Starý muž se otočil a běžel zpátky k vesnici rychleji, než by od něj v jeho 70 letech někdo očekával. Linka 572, jaká je? Vaše současná výška? Pokračovala Eliška v koordinaci. 800 metrů, kapitánko. Vítr sílí, máme problémy s udržením kurzu. Kapitáne, musíte letět přímo na můj hlas. Budu vám počítat vzdálenost. Až se dostanete nad dub na severním kraji pole, ihned snížte nos a začněte konečný nájezd. Pamatujte, první dotyk by měl být asi 200 metrů za dubem.
Eliška se podívala na hodinky. 10 minut 30 sekund od prvního nouzového volání. Bouře se rychle blížila a první větrné porivy už ohýbaly stromy kolem domu. Čas se krátil a každé rozhodnutí mohlo být rozdílem mezi životem a smrtí. Kapitáne Dvořáku, musíme řešit problém s bočním větrem, řekla Eliška do vysílačky a podívala se na svůj starý vojenský kompas. Bouře přichází ze západu rychlostí 50 km za hodinu. To vám posune lietadlo mimo ideální dráhu. Rozumím, kapitánko. Jaké máte instrukce? Eliška zavřela oči a vybavila si podobnou situaci z roku 1999. Tehdy vedla nouzové přistání vojenského transportéru během bouře nad Brdy. Zachránili tehdy 22 lidí, ale málem ztratili lietadlo kvůli bočnímu větru. Musíte kompenzovat drift doleva, řekla. Udržujte kurz o 5 stupňů vpravo od mé pozice. Vítr vás to dostane přesně nad střed pole. Potvrzuji 5 stupňů vpravo. Mezitím František Dvořák doběhl do vesnice a začal klepat na dveře každého domu. Za několik minut se celé náměstí zaplnilo lidmi. Paní Horáková volala na hasičskou stanici v Rosicích, zatímco starosta Pavel Novotný koordinoval evakuaci severního okraje vesnice. Eliška je pilot? Zeptal se nevěřícně mladý Josef Procházka, který provozoval místní obchod. Ta naše Eliška od Kukuřice. Vojenská pilotka, odpověděl František mezi nadechnutími. A teď vede přistání nějakého velkého lietadla na jejím poli. Potřebujeme záchranku a hasiče. Zpátky na farmě Eliška sledovala mraky a počítala čas. Linka 572, jaká je vaše současná výška? 650 metrů, kapitánko. Vidím váš dům přímo pod námi. Výborně, teď pozorně posloušejte. Za 1,5 minuty začnete konečný nájezd. Snížíte rychlost na minimum, ale pozor na pád rychlosti. Bez motorů nemáte druhou šanci. Eliška se rozběhla na střechu kůlny a rozmávala rukama nad hlavou. Vidíte mě, kapitáne? Mávám rukama na střeše červené budovy. Vidím vás. Jste naše majáčka. V tu chvíli si Eliška uvědomila, co dělá. Po 20 letech stála znovu uprostřed záchranné operace. Její srdce bylo rychle, ale tentokrát nestrachem vzrušením. Tohle byl důvod, proč vstoupila do armády. Tohle byl důvod, proč se stala pilotkou. Zachraňovat životy. Kapitáne, řekla klidně do vysílačky. Za 30 sekund uvidíte dub na severním kraji pole. Ihned po něm začnete klesání. Držte nos mírně nahoře a nechte zadní kola dopadnout první. Rozumím. Zadní kola první. Z dálky už bylo slyšet sirény hasičů a záchranky. Ve vzduchu začínaly padat první těžké kapky deště. Vítr sílil a nad polem se hnaly tmavé mraky. Výška 400 metrů, hlásil kapitán Dvořák. Vidím dub, začínám konečný nájezd. Eliška se zadívala na oblohu a uviděla ohromné stříbrné lietadlo klouzající pozvolna dolů. Bylo krásné a zároveň děsivé 80 tun kovu bez motorů. Ale kapitán Dvořák držel kurz přesně podle jejich instrukcí. Krásně to děláte, kapitáne, řekla do vysílačky. Ještě 200 metrů. Připravte se na dopad. Pozor, kapitáne, vykřikla Eliška do vysílačky. Vítr se právě otočil. Máte teď vítr zepředu. Snižte rychlost ještě víc. Lietadlo bylo už jen 100 metrů nad zemí, když se bouře rozhodla ukázat svou sílu. Náhlý poryv větru z opačného směru způsobil, že obrovský stroj zaváhal ve vzduchu jako list papíru. Kapitánko, mám problémy s udržením kurzu, ozval se nervózní hlas kapitána Dvořáka. Lietadlo se mi kymácí ze strany na stranu. Eliška se podívala na svoje předpovědi počasí rozložené na střeše kůlny. Bouře přicházela rychleji, než meteorologové předpokládali. To změnilo všechno. Při tomto větru bylo přistání mnohem rizikovější. Kapitáne, musíte kompenzovat turbulence. Držte křidélka v neutrální pozici a použijte směrovku pro korekci kurzu. V tom okamžiku zaznamenala něco, co ji naplnilo hrůzou. Z rádia se ozval jiný hlas. Dispatching Bratislava. Tady linka 381 z Vídně do Prahy. Máme také problémy s motory.
Nouzové přistání, požadujeme okamžitou pomoc. Eliška zírala na rádio s otevřenou pusou. 2 lietadla v nouzi ve stejné oblasti. To nemohla být náhoda. Rychle přepnula na frekvenci dispečinku. Bratislava, tady kapitánka Svobodová. Slyšela jsem druhé nouzové volání. Co se to děje? Kapitánko, máme problém, odpověděl dispečer Pavel Černý. Vypadá to na výpadek navigačního systému v této oblasti. Už 3. lietadlo hlásí problémy s elektronikou. To byl další problém, který Eliška neočekávala. Nestačilo zachránit 1 lietadlo, najednou musela koordinovat záchrannou operaci pro více strojů současně. Linka 572, výška 50 metrů, hlásil kapitán Dvořák. Vidím zem. Výborně, kapitáne. Zadní kola na zem za 3, 2, 1. Obrovské lietadlo se dotklo země s hluchým nárazem. Zadní kola se zakousla do měkké půdy a stroj začal brzdit vlastní setrvačností. Eliška držela dech a modlila se, aby se lietadlo nezakoplo o nějaký kámen nebo nerovnost. Dotyk, vykřikl kapitán Dvořák. Jsme na zemi. Lietadlo jelo polem jako obrovský pluhu. Vzdymolovalo za sebou mraky hlíny a zlomků kukuřice. Postupně zpomalovalo, až se zastavilo jen 30 metrů před lesem na jižním konci Eliščina pole. Linka 572, hlásím úspěšné nouzové přistání, řekla Eliška do vysílačky, ale radost v jejím hlase rychle vystřídala starost. Dispečing Bratislava, kde přesně je linka 381. Kapitánko, mají problémy 15 kilometrů severně od vaší pozice. 86 pasažérů a posádka. Dokážete jim pomoci? Eliška se zadívala na lietadlo zastavené na jejím poli, ze kterého už vystupovali první pasažéři. Pak zvedla pohled k obloze, kde někde nahoře krouží další lietadlo plné lidí, kteří potřebují její pomoc. Potvrzuji, Bratislava. Budu koordinovat druhou záchrannou operaci. Ale potřebuji informace o terénu v té oblasti. Eliška seděla na střeše kůlny se starým vojenským odznakem pilota v ruce, který našla před chvílí v kapse kombinézy. Nenosila ho 20 let, ale dnes si ho připnula na košili. Někdy potřeboval člověk připomenout sám sobě, kým skutečně je. Vzpomínala na tu osudovou misi v roce 2004. Byla to podobná situace, 2 lietadla v nouzi současně. Tehdy se pokusila zachránit obě, ale musela se rozhodnout. Zachránila civilní stroj s 83 lidmi, ale ztratila svého nejlepšího přítele Tomáše Nováka, který se pokusil zachránit druhé lietadlo. Linka 381, tady kapitánka Svobodová, řekla do vysílačky a potlačila bolestivé vzpomínky. Jaká je vaše současná situace? Kapitánko, tady kapitán Jan Moravec. Máme výpadek všech systémů kromě rádia. Výška 800 metrů a klesáme rychlostí 15 metrů za vteřinu. Na palubě 86 pasažérů plus 6 členů posádky. Jan Moravec. To jméno se Elišce zdálo povědomé. Pak si vzpomněla, sloužil s ním na základně v Náměšti před lety. Tehdy byl mladý nadporučík, který se učil létat na vojenských transportérech. Jene, to jsi ty? Zeptala se překvapeně. Eliško? Ty jsi ta slavná kapitánka Orel. Myslel jsem, že jsi zmizela z letectva. Dlouhý příběh, Jene. Teď musíme soustředit na tvoji situaci. Kde přesně jsi? Nad nějakým lesem? Severně od obce? Kde jsi právě přistála? Vidím kouř a rychle se blížím k zemi. Eliška vzala do ruky mapu a kompas. 15 kilometrů severně znamenalo oblast kolem Veselé. Tam byly hlavně lesy a pár malých polí. Nic vhodného pro lietu takové velikosti. V tom okamžiku k ní doběhl František, udýchaný a vzrušený. Eliško, ty lidé z lietadla jsou všichni v pořádku. Hasič říkali, že si jim zachránila život. To je skvělé, Franto, ale teď mám větší problém. Nahoře je další lietadlo a nemám kde ho přistát. František se zamyslel. Počkej, co vorlova louka u Veselé. Ta je dlouhá skoro 1,5 kilometru a docela rovná. Eliška se na něj překvapeně podívala. Franto, to je geniální, znáš tu louku? Samozřejmě pase tam dobytek můj bratranec Pavel. Je tvrdá a bez kamenů. Jen tam běhají krávy. Linka 381.
řekla rychle do rádia. Znám místo pro nouzové přistání. Vorlova louka 2 kilometry západně od Veselé. Je to velká travnatá plocha. Vidím ji, odpověděl Jan Moravec. Ale kapitánko, na louce je stádo dobytka. Franto, máš číslo na svého bratrance? Mám, ale nemá telefon. Bydlí v staré chalupě u lesa. Eliška se rozhodla okamžitě. Jene, budeš muset přistát s kravama na louce. Jsou to chytrá zvířata, utekou před lietadlem. Důležité je, aby zdržel nízkou rychlost a přistál co nejměkčeji. Rozumím, kapitánko. Začínám sestup na Vorlovu louku. Eliška se zadívala na oblohu a uviděla druhý stříbrný bod pomalu klesající k zemi. Za 20 let od odchodu z armády nikdy nepřestala být pilotkou. Jen si to nepřipouštěla. Dnes konečně pochopila, že některé věci člověk nemůže opustit. Jsou součástí jeho duše. Kapitánko Svobodová, ozval se z rádia napjatý hlas dispečera z Bratislavy. Máme 3. nouzové hlášení. Linka 729 z Mnichova do Bukurešti. Totální výpadek elektroniky nad vaší oblastí. Eliška se zastavila uprostřed podávání instrukcí Janu Moravkovi. 3. lietadlo? To už opravdu nemohla být náhoda. Moment, Bratislava, řekla do vysílačky a přepnula na jinou frekvenci. Linka 729, tady kapitánka Svobodová. Jaká je vaše situace? Kapitánko, tady kapitánka Klára Nováková. Máme úplný výpadek všech systémů. Výška 1000 metrů, 138 pasažérů. Ale hlavně myslím, že vím, co se děje. Vysvětlete rychle, kapitánko Nováková. Před týdnem jsme dostali varování o možném ruském narušování našich navigačních systémů. Myslím, že tohle není náhoda. Někdo záměrně rušil elektroniku lietadel nad touto oblastí. Eliška pocítila, jak jí stuhla krev v žilách. Ruské rušení signálu. To znamenalo, že tohle nebyla přírodní katastrofa ani technická porucha. Někdo záměrně způsoboval pády civilních lietadel nad Moravou. Dispečing Bratislava, řekla rozhodně, potřebují okamžité spojení s vojenským velením. Tohle už není civilní nouze. Tohle je útok na naše vzdušné cesty. Kapitánko, vojenské velení už je informováno. Dávají vám plnou pravomoc nad záchrannou operací v této oblasti. Máte k dispozici veškeré prostředky. Náhle si Eliška uvědomila rozsah situace. Nebyla jen farmářkou, která pomáhá jednomu lietadlu v nouzi. Byla zpět ve službě, velela rozsáhlé záchranné operaci a čelila možnému mezinárodnímu incidentu. Linka 381, řekla do rádia. Jene, jaká je tvoje výška? 400 metrů nad Vorlovou loukou. Vidím krávy, jak běhají všemi směry. Linka 729, kapitánko Nováková. Kde jste? Výška 700 metrů, přibližně 20 kilometrů východně od vaší pozice. Vidím město, asi Vyškov. 3 lietadla současně. Skoro 300 lidí v ohrožení života. A možná ruské ruších jako příčina celé situace. Tohle bylo přesně to, na co byla Eliška vycvičená před 20 lety koordinovat složité vojenské operace pod tlakem. Všechny stanice, tady velitel operace Orel, řekla do rádia svým starým velitelským tónem. Máme koordinovanou záchrannou akci 3 lietadel. Linka 381 přistane na Vorlově louce za 2 minuty. Linka 729 potřebuje 3. místo pro nouzové přistání. František stál vedle ní a díval se na ní s obdivem. Eliško, nikdy jsem neviděl nikoho tak v klidu koordinovat takhle velkou věc. Franto, potřebuji tvoji pomoc. Znáš nějakou další velkou plochu východně od Vyškova? František se zamyslel. Je tam bývalá vojenská základna. Má dlouhou betonovou dráhu, ale je opuštěná už 15 let. To je ono. Eliška se rozjasnila. Linka 729, kapitánko Nováková. Znám místo pro vaše přistání. Stará vojenská základna Vyškov sever. Dráha je dlouhá 2,5 kilometru. Vidím ji. Betonová dráha uprostřed pole. Pozor všichni, řekla Eliška a její hlas zněl jako před 20 lety během nejtěžších misí. Máme teď 3 simultánní nouzové přistání v průběhu 10 minut. To se ještě nikomu nepovedlo. Ale my to dokážeme.
V tu chvíli pochopila, že se už nikdy nevrátí k pouhému farmaření. Tohle byl její osud. Tohle byla její pravá práce. Eliščina kuchyň se během několika minut proměnila v improvizované velitelské středisko. Na stole měla rozložené letecké mapy, vojenský kompas, 2 vysílačky a meteorologický přístroj, který jí František přinesl z veterinární stanice. Sousedé se střídali v donášení kabel, baterek a všeho, co mohlo pomoci. Dispatching Bratislava tady. Operační středisko Orel, řekla do hlavní vysílačky. Potřebuji aktuální informace o všech 3 lietadlech každých 30 sekund. Potvrzuji, kapitánko. Linka 572 je úspěšně na zemi u vás. Linka 381 má výšku 200 metrů nad Vorlovou loukou. Linka 729 má výšku 500 metrů nad vojenskou základnou Vyškov Sever. Eliška se podívala na hodinky. 18 minut od prvního nouzového volání. Během této doby koordinovala úspěšné přistání jednoho lietadla a připravovala simultánní přistání dalších 2. To bylo něco, na co se nedá připravit v žádné příručce. František, řekla k svému sousedovi, potřebuji, aby skoordinoval pozemní pomoc. Zavolej záchranáře do Veselé k Vorlově louce. A zkus sehnat kontakt na správce té staré vojenské základny u Vyškova. Už volám, odpověděl František a vytočil číslo na starém telefonu. V tom okamžiku se v rádiu ozval nový hlas. Kapitánko Svobodová, tady plukovník Miroslav Krejčí z vojenského velení Brno. Máte naše plné pověření k vedení této operace. Posíláme vám vojenskou podporu. Děkuji, plukovníku. Ale teď nemám čas na formalita. Mám 2 lietadla ve vzduchu a za pár minut budou na zemi tak nebo tak. Rozumím, kapitánko. Máte naší plnou důvěru. Ale musíme vás upozornit, ruší signál jsme lokalizovali. Pochází z místa 15 kilometrů severozápadně od vaší pozice. Nejspíš mobilní zařízení. Eliška ucítila, jak se jí zatmělo před očima. Ruské rušení bylo skutečné a probíhalo přímo v její oblasti. To znamenalo, že i po úspěšném přistání všech 3 lietadel možná nebude konec. Mohly přijít další. Linka 381, řekla do druhé vysílačky. Jene, jaká je situace? 100 metrů nad loukou, kapitánko. Krávy už utekly, ale louka je mokrá od deště. Může to být kluské. Používej brzdy střídavě, ne? Najednou. A pamatuj, pokud se lietadlo začne smíkat, směruj doleva k lesa. Tam je měkčí půda. Rozumím. Začínám finální nájezd. Současně přepnula na 3. frekvenci. Linka 729, kapitánko Nováková, jak se máte? 400 metrů nad základnou. Betonová dráha vypadá v dobrém stavu, ale vidím, že na ní roste tráva. Nebyla používaná dlouho. To nevadí, beton zůstává tvrdý i s trávou. Podívejte se na konec dráhy, nejsou tam nějaké překážky? Vidím staré hangáry asi 300 metrů za koncem dráhy. Mělo by to stačit. Růžena Horáková vběhla do kuchyně s čerstvými informacemi. Eliško, starosta říká, že k Vorlově louce už jedou 3 záchranky z Brna. A voják z Vyškova povídal, že ta základna je bezpečná, jen tam nesmí nikdo bez povolení. Řekni starostovi, ať pošle hasič na tu základnu. Ať vezme s sebou vojenského. Odpověděla Eliška, aniž by zvedla oči od map. Najednou se od Vorlovy louky ozval triumfující hlas. Linka 381 hlásí úspěšné přistání. Všichni pasažéři jsou v bezpečí. Výborně, Jean, jedno máme za sebou. Eliška pocítila obrovskou úlevu, ale věděla, že ještě není konec. Linka 729 má výšku 150 metrů, hlásila kapitánka Nováková. Vidím začátek dráhy. Krásně, kapitánko, jste zkušená pilotka. Tohle zvládnete se zavřenýma očima. Eliška se podívala ven na okno. První lietadlo stálo na jejím poli a okolo něj pobíhali záchranáři. Druhé lietadlo právě úspěšně přistálo na Vorlově louce. A 3. lietadlo se za několik sekund dotkne půdy na staré vojenské základně. Za 25 minut dokázala koordinovat záchranu skoro 300 lidí a zvládla největší leteckou krizi v historii této oblasti. Ale hlavně po 20 letech mlčení se vrátila tam, kam patřila. Pozor, linka 729 má problémy, vykřikla kapitánka Nováková do rádia.
Přední podvozek se nevysunul. Budu muset přistát jen na hlavních kolech. Eliška ucítila, jak se jí zastavilo srdce. Přistání bez předního podvozku bylo extrémně nebezpečné. Lietadlo se mohlo při dopadu převrátit nebo skončit v plamenech. Kapitánko Nováková, klid, řekla rozhodně do vysílačky a vytáhla stopky. Máme na to. Držte nos lietadla co nejvýš a snažte se dopadnout co nejměkčeji na hlavní kola. Výška 50 metrů nad dráhou, hlásila kapitánka Nováková. Rychlost 200 km za hodinu. Příliš rychle. Musíte zpomalit. Eliška se zaměřila na stopky. Každá vteřina se počítala. Nemohu víc. Bez motorů. Nemám jak brzdit ve vzduchu. Eliška rychle spočítala v hlavě. Při této rychlosti a bez předního podvozku měla kapitánka Nováková asi 30% šanci na přežití. To nebylo dost. Kapitánko, posloušejte mě pozorně, řekla klidným, ale naléhavým tónem. Když se dotknete hlavními koly, okamžitě zvedněte nose ještě víc. Nechte lietadlo klouzat na zádi tak dlouho, jak jen to půjde. Rozumím. Klouzat na zádi. V tom okamžiku se z rádia ozval hlas plukovníka Krejčího. Kapitánko Svobodová, máme vizuální kontakt s lietadlem. Vypadá to dramaticky. Plukovníku, potřebuji hasič na konci dráhy. A záchranku. Okamžitě. Už jedou. Budou tam za 2 minuty. Eliška sledovala stopky. 30 sekund do dopadu. Kapitánka Nováková měla za sebou skoro 20 let létání. Ale tohle byla situace, na kterou se nedá připravit žádným tréninkem. 20 metrů nad zemí, hlásila kapitánka Nováková. Vidím beton. Krásně. Teď zvedněte nose a připravte se na dopad. Dotek hlavních kol. Obrovský stroj se dotkl betonové dráhy s hluchým nárazem. Lietadlo poskočilo, pak se znovu dotklo země a začalo klouzat po betoně. Kapitánka Nováková držela nose nahoře podle Eliščiných instrukcí. Držím nose, klouzáme po zádi. Lietadlo pokračovalo v klouzání po dráze rychlostí asi 100 km za hodinu. Kouř stoupal od tření kovu o beton, ale zatím nebyly vidět plameny. Výborně, pokračujte, ještě 200 metrů a budete v bezpečí. Najednou se stalo něco neočekávaného. Zadní část lietadla, která se dřela po betonu, narazila na nerovnost v dráze. Obrovský stroj se začal otáčet kolem své osy. Kapitánko, lietadlo se točí, vykřikla Eliška do rádia. Použijte směrovku pro stabilizaci. Ale bylo už příliš pozdě. Lietadlo se otočilo do strany a začalo klouzat bokem rychlostí 50 km za hodinu směrem k starým hangárům. Kapitánko Nováková, lietadlo klouzá směrem k hangárům, křičela Eliška do vysílačky. Musíte ho zastavit. Použijte všechno, co máte. Obrovský stroj se řítil bokem po betonu rychlostí 40 km za hodinu přímo k betonovým hangárům. Náraz při této rychlosti by znamenal jistou smrt pro všechny na palubě. Snažím se, ale směrovka nereaguje, odpověděla kapitánka Nováková zoufale. Eliška rychle přemýšlela, co mohla udělat z dálky 15 kilometrů. Pak si vzpomněla na techniku, kterou se naučila před lety při havarijních přistáních. Nouzové světlice. Kapitánko, máte na palubě světlice? Ano, nouzové signální světlice. Vypusťte je všechny najednou z levé strany lietadla. Proud horkých gazů možná posune zadek doprava. To je šílené, ale zkusím to. Za několik sekund se z levé strany klouznícího lietadla začaly vystřelovat jasné červené světlice. Postupně se jich dostalo do vzduchu asi 10 současně. Horké plyny skutečně začaly tlačit zadní část lietadla doprava. Funguje to, vykřikla kapitánka Nováková. Lietadlo se vyrovnává, ale stroj stále klouzal rychlostí 30 km za hodinu a hangáry byly už jen 50 metrů daleko. To nestačilo. V tom okamžiku se Eliška rozhodla k nejrizikovější akce. Vzala druhou vysílačku a přepnula na frekvenci záchranných služeb. Všechny hasič, na základně Vyškov Sever.
okamžitě rozpusťte pěnu napříč dráhou před hangáry. Vytvořte bariéru. Kapitánko, to nestihnem, odpověděl velitel hasič. Musíte, jinak všichni zemřou. Eliška zavřela oči a v duchu počítala sekundy. 20 metrů do hangárů. 15. 10. Najednou uslyšela v rádiu triumfující křik. Zastavili jsme! Jsme v pořádku! Lietadlo se zastavilo 3 metry před hangárem. Eliška se zhroutila na židli v kuchyni. Za posledních 30 minut koordinovala záchrannou operaci 3 velkých lietadel, skoro 300 lidí na palubě. Všichni přežili. Všechny stanice, řekla slabým hlasem do rádia. Operace Orel je úspěšně ukončena. Všichni pasažéři všech 3 lietadel jsou v bezpečí. Z vysílaček se ozval spontánní potlesk a číry všech záchranáře, hasič a pilotů. František k ní přiběhl a objal ji. Eliško, dokázala si to, zachránila si všechny. Eliška se podívala z okna na svoje pole, kde stálo první lietadlo obklopené záchranáři a šťastnými pasažéry. Pak zvedla pohled k obloze, kde už nebyl žádný stroj v nouzi. Po 20 letech se kapitánka Orel Svobodová vrátila domů. O týden později seděla Eliška ve své kuchyni s šálkem kávy a novým certifikátem na stole. Ministerstvo dopravy jí obnovilo licenci leteckého instruktora a nabídlo místo koordinátorky nouzových situací pro celou Jižní Moravu. Venku na poli už nebylo vidět po lietadle ani stopu. Zemědělci z okolí pomohli pole znovu zorané a zasét. Jediným důkazem toho, co se před týdnem stalo, byla malá pamětní deska, kterou místní zastupitelstvo nechalo postavit u silnice. Zde přistálo 21. srpna 2024. V nouzové situaci lietadlo 154 pasažéry. Všichni přežili díky kapitánce Elišce Svobodové. František se objevil ve dveřích s úsměvem. Eliško, přišla pošta. A taky nějaký novinář z Brna chce rozhovor. Řekni mu, že nemám čas na interview, odpověděla a ukázala na certifikát. Od pondělí začínám učit mladé piloty na letišti v Brně. Mám co dělat. A co farma? Františa, najmu si pomoc. Nebo možná prodám část polí. Potřebuji víc času na letectví. Podívala se z okna na traktor zaparkovaný ve dvoře. 20 let jsem si myslela, že farmaření je můj osud, ale minulý týden jsem pochopila, že jsem se jen schovávala. V tom okamžiku zazvonil telefon. Eliška zvedla sluchátko. Kapitánko Svobodová. Tady kapitán Marek Dvořák z prvního lietadla. Chtěl jsem vám poděkovat ještě jednou. A zeptat se, nevzpomínáte si náhodou na poručíka Tomáše Dvořáka z vaší jednotky? Eliška stuhla. To byl váš otec? Říkal, že nejlepší pilotka, kterou znal, byla kapitánka Orel. Teprv teď vím, že jste to byla vy. Elišce se udělaly slzy v očích. Po 20 letech se uzavírá kruh. Váš otec byl hrdina, Marku, a nejlepší pilot, kterého jsem znala. Vím. A myslím si, že by byl hrdý na to, co jste pro nás udělala minulý týden. Po rozhovoru si Eliška vzala starou fotografii z vojenské jednotky ze zásuvky a poprvé po 20 letech ji umístila na viditelné místo na poličku vedle nového certifikátu. Možná byla posledních 20 let farmářskou, ale to neznamená, že přestala být pilotkou. Někdy trvá celý život, než člověk pochopí, že může být obojím současně. Venku se setmělo a z rádia se linula klidná hudba. Eliška si dolila kávu a začala studovat mapy letišť v Jižní Moravě. Od pondělí měla co učit mladé lidi, jak zachraňovat životy ve vzduchu. A kdykoliv zavolají o pomoc, bude připravená odpovědět.